Tak teď je přebronkováno už tady. Ještě, že jsem si vytáhl dneska džípku. Džípka tady jsou jen dva. Se s tebou nepotkám, tak tomu dobu jsem tě neviděl. A není? Jo. No, jede s ním ještě dál. Už dobrý. Jako kdybyste se ptali, tak si se to skoro dá. Ale jenom skoro. Jo, od tamhle mě dáte moc kilo. Ne, teď je. On pěkný. A tady je ten blbý kořen, byť před ním. Pěkný. Tam přidej. Jo, pozdě. A Míra ten nepadá. Ten neví, jak to vypadá zblízka, viď Míro. Koukej, citovka. Kořen. Jemná práce. Projde nový motor, se musí zajet. Dobrý, ale jo. No a chodíš tam, když na ním. Taky se to kácí. Důležitý je co? Výkon. Jo, pěkně vyskočený. Tak šerif, pojď. Full gas. No, je tam. Dobrý. To je první jarní brázdu tady dělá. Překopni ho. Ale ty spíš bylo by štěňat a koukej upad nějaký hasičák. A je tam! No, vidíš. A teď se ukaž, bude. No, sa! Ale on už jednou vzal na prachov a od té doby se to řeší. A tenhle takový správně scaleově matový. No. No. Když říkám, že se to dá vyjet, tak se to dá vyjet. No, je tam, vidíš. No. Americký hovada to vyjedou akorát i s tím Raptorem, ne? No nemusel jsem se převrátit, že jo? A jinak se to sjíždí tady tudy, jo. Já už jsem na selfie místě, ale kdo si nehraje, nezlobí a nechlastá. Bacha na to. Že chlapi nestárnou, jsou furt děti a to vám hodně zahraček. To hodně se můžeme u toho vám... No a teď doleva? A už seš. Už seš za hranou tady, už seš v pohodě. No a teď jak už... A teď levej. Levej hodně. Jinak to už... Aby měli ty hraňky. A seš tady. No, perfekt. Je vůd. Jezdí se tady takhle kolem toho kořenu, aby ses neflákal pak. A nesvítíš už, jo?
trošku, jestli to tam nespadlo. Hezky! Jste ještě zasvinil od hlíny, když to nikdo neví. Teď už to nevěde ani brujde, který by to normálně vyběh na levou zadní. To je ono. Ale Peťa. Peťa na to je dobře a dá jí. Zlatý vodišťák. Máš ho, můžeš ho nechat. Dám. Jo, dobrý. Dobrá váha, dobrý je vážný. Super dímil. To byl drobná dopomoc příkopem. No, perfekt. Trošku rychlo, co musíš dát. A vrcholu bylo dosaženo. Teď je chvíli motoru vychladit. To je fakt nejlepší. Thank you.